Potrefená husa na verandách je výkladní skříní pivovaru Staropramen, v jehož budově se nachází. Pivovarská restaurace funguje na Smíchově již od samého zahájení vaření piva v roce 1871. Dnes najdete v rekonstruovaných prostorách moderní restauraci nabízející 9 druhů čepovaných piv z portfolia Staropramenu, včetně jejich belgických speciálů a tradiční české pokrmy připravované podle dobových originálních receptur s požadavky moderního stylu. Interiér se vyznačuje prvky typickými pro koncept restaurací Potrefená husa, charakteristickou barevností, dominantním výčepním pultem, pivními knihovnami, vyvýšeným sezením hostů a velkým počtem televizních monitorů. Přímo v pivovarském dvoře se nachází unikátní terasa, která v létě nabízí večerní grilování a příjemné posazení. Součástí restaurace je moderně a elegantně řešený pivní bar s kapacitou až pro 30 osob. Pivní bar nabízí stejný sortiment jídel a nápojů a je skvělou příležitostí k pořádání menších privátních oslav a večírků. First to start, the day I found you was like 1,000 Christmas days come early. Nothing compares to how you make me feel. All I